já jsem Kateřina Bartoňová a jsem terapeutka metody RUŠ. Metoda RUŠ dělá lidi svobodnými. Já jsem si dlouho myslela, že štěstí chodí zvenku. A když se v mém životě nedařilo, neděly se věci tak, jak jsem si já přála, a už jsem se opravdu dlouho trápila a hodně, tak jsem se rozhodla pro změnu. A po mém rozhodnutí krátce na to přišla metoda RUŠ, vlastně nabídka metody RUŠ. Rozhodla jsem se odjet na kurz a naučit se tyhle skvělé techniky na sobě vlastně a na ostatních, pomáhat i ostatním tak, aby se odblokovali a splnili si ty svoje přání. A díky vlastně tomu, když jsem viděla na sobě ty změny, jsem se rozhodla i tuhle metodu šířit dál a stát se terapeutkou metody RUŠ. Jestli vás něco trápí, tak přeju, abyste se rozhodli pro změnu a vyhledali si na stránkách metody RUŠ terapeuta, který vám bude sympatický, anebo se rovnou rozhodli k tomu odjet na kurz, naučit se ty techniky, stát se svobodnými a pracovat kdykoliv budete chtít sami na sobě. Takže přeju hodně štěstí.